Měříme život příliš jednostranně, podle jeho délky a ne podle jeho velikosti. Myslíme víc na to, jak život prodloužit, než na to, jak jej opravdu naplnit. Mnoho lidí se bojí smrti, ale nedělají si nic z toho, že oni sami a tolik jiných žijí de facto jenom položivotem. Bez obsahu, bez lásky, bez radosti. V poznání pravdy, v mravním řádu, v účinné lásce máme už v tomto životě podíl na věčnosti. Prodlužujeme svůj život ne o dny nebo o léta, ale o věčnost. Je dobře, že hledíme život člověka prodloužit, ale nadto jej máme zhodnotit. No jak prosím vás, jak mohou lidé mluvit o tom, zda je žena muži rovnocenná? Jako by nebyla otci rovnocenná matka, která dítě zrodila. Já nevidím žádného rozdílu mezi nadáním mužů a žen. Otázka rovnocenosti žen, to je vlastně problém buržoazie a inteligence. U sedláka, u dělníka musí žena často dělat stejné práce jako muž. Stejně mnoho a stejně těžce. Ale sedí-li muž v kanceláři, nemyslí na to, že jeho žena se musí celý den starat o děti, musí nakupovat, vařit, uklízet, šít a provozovat doma devatero řemesel. Rád bych věděl, kdo z těch dvou udělá víc práce. Zlá kampaň byla ta Hilsneriáda, když jsem se musel rvát s pověrou o rituální vraždě. Zajel jsem i do Polné, abych prohlédl místo zločinu a jeho okolí. Pak řekli, že jsem za to placen od Židů. Tu kampaň jsem dost ucítil, ne tak kvůli sobě, ale bylo mě stydno za tu úroveň. Za války jsem pochopil, k čemu to také bylo dobré. Světový tisk je z části řízen nebo financován od Židů. Znali mne z Hilsnerovy aféry a teď se odděčili tím, že psali o naší věci sympaticky, nebo aspoň slušně. Politicky nám to hodně pomohlo. Někdy se mi vracívá sen. A nevím, odkud se mi vzal, snad z nějakého obrazu. Na moři loď a nad ní se naklání anděl s hodinami. Čas po čase skane z těch hodin, krůpěj do moře a anděl praví. Zas jedna minuta uplynula. Ten sen si vždycky uvědomuji jako výstrahu. Zas jedna minuta uplynula. Dělej, pracuj, dokud tvé minuty plynou. To se rozumí, nejromantičtější v mém životě byla ta léta válečná. I když jsem v nich šel jako podle lineálu, podle výpočtu. Nemyslím jen tu romantiku konspirační a válečnou. Když si představím, jak jsme do toho šli nepřipraveni a přece vlastně dokončovali stoleté úsilí takového Dobrovského, Kolára, Palackého, Havlíčka. Jak jsme začínali s holýma rukama a nakonec jsme v nich přinesli svobodu, republiku, Slovensko a Podkarpatsko. Pořád mě to připadá jako sen. Takový Hitler vidí, jak stále zdůrazňuje politickou moc jako výron nového světového názoru. No to, co nacionální socialismus nabízí jako nový světový názor, není nic než jím proskribovaný materialismus. Materialismus není jenom marxisticky dějný materialismus. Materialismus je každý násilím vnucený světový názor. Stát, politická revoluce, bojuje o moc, ale moc není násilí a násilnost. Kdyby si lidé dovedli navzájem rozumět, měli bychom demokracii jedním rázem. Bez vzájemného pochopení, bez tolerance, není svobody. Jen když je člověk k člověku naprosto pravdivý a otevřený,
lidé se opravdu poznávají. Ale bez lásky není pravdy. Bez pravdy a bez lásky nemůže člověk poznat člověka. Mám-li říci, v čem můj život vyvrcholil, tedy ne v tom, že jsem se stal prezidentem. Má osobní satisfakce je hlubší. Že jsem ani jako hlava státu nic podstatného nevyškrtl z toho, leč jsem věřil a co jsem miloval jako chudý student, jako učitel mládeže, jako nepohodlný kritik. Dá-li Bůh, budu se na vás ještě chvíli dívat, jak to tu vedete.